děláš? No to bych se měl spíš ptát já tebe. Šel jsem se projít. Zvláštní místo na procházku. Něco ti ukážu. A co? To padiště. Tady by ses rozsekal na kaši. Je mi to jedno. Co rodina a přátelé, to už ti na nich vůbec nezáleží? Záleží, ale já chci pryč. Osvobodit se. Už ti nezáleží na životě? Už ne. Já jsem tě tu nevzal jenom tak. Nechceš si zapálit svíčku? No, proč ne? A už to máš spočítaný. Špatně se ti dýchá? Nic neříkej, nebo ti vyrazím zuby. Neboj, nemusíš se bát, za chvíli si pro tebe přijde můj kámoš. A tvoje tělo tady najdou na kaši pod mostem, tak jak jsi chtěl. Dobře si to zahrál. Dokončíme to. Jasně. Ty jsi mi ale kámoš. Však jsem. Mám rád zábavu. Proč tohle děláš? Já ti jenom pomáhám. To kamarádi přece dělají. A ty přece víš, jak to v životě mám. Takový sinus. Na to jsi měl myslet dříve. Změnil jsem názor, už chci žít. No tak, aby si na to nezapomněl.